OK, tady čus, já vás vítám na dalšího videa a dneska tady máme další video, další díl ze série Con Aqua a dneska se podíváme na vývoj 112 od začátku až do konce. Budu vám tady takhle promítat videa, bude to trošku jiný koncept, než bylo u 66, kde to bylo většinou s hudbou, jenom nějaký záběry. Tady se podíváme na videa postupně od založení až po vývoj, až po stav, v kterým je to. Teď to úplně ne, ale v kterým to bylo tak týden naspátek, protože záběry ze stavu, který teďka moc ještě nemám a plánuji tam nějaké úpravy. Takže vidíme tady původní akvárko, sedím, vyprávím. Původní plány byly naprosto šílený, chtěl jsem tam Eheim Classic 150 tuším. Takže to byl fakt šílený plán, naštěstí jste to rozmluvili. Co jste bohužel rozmluvili, taky byly skaláry, ačkoliv já jsem si je tam nakonec dal a nelituju toho. Nicméně díky tomu, že jste mi je rozmluvili, jsem si měl mnohem víc starostí, pak jsem musel řešit. Co s těma ostatníma rybama a co třeba s čichavcema, který jsem musel dát do 60. Takže určitě to nebyl jako dobrý nápad. Nicméně tady už se přesuneme k hardscapeu, ale předtím než začneme, tak si ještě povíme něco o tom, jak jsem akvárko získal, jak jsme ho dělali. A vlastně některé informace, které možná ani nevíte. Akvárko jsem dostal k svátku, dostal jsem ho od dědy a od táty, protože našel jsem jedno akvárko u popelnic, který jsem nakonec teda prodal, protože neteklo, bylo v pořádku, ale víte co, jako když najdete akvárko u popelnic, tak potom úplně nedůvěřujete tomu stavu toho těsnění, takže nakonec právě radši koupili tohleto akvárko táta s dědou. Problém byl, že ta komoda je o 5 cm užší, já tam teďka chci kupovat novou komodu, ale už to není skoro rok drží, je ještě vystužená dvouma závitovýma tyčema a funguje to krásně. Ale jak to přečuje, tak tam musí být v bedně je ještě polystyren ze zadní strany a ze spodní strany, aby to tam nějak nelítalo, nebo se to nějak nepoškodilo. Tady vidíte původní osvětlení, dvě zářivky, nějaký dva slabý LED pásky 60 cm. Svítilo to fakt na nic, ale nedalo se nic dělat. Akvárko vysávám, což vy ostatně jste ale viděli v tom videu. Já bych si teďka přesunul na tu část, kde už sypu Unisoil. Tak, tady už sypu Unisoil, což na jednu stranu bylo dobře, pak jsem ho tam nasypal opravdu dost, jeho tam asi 30 litrů. Na druhou stranu to byla trošku chyba, není tam ani zásobní substrát, ani výživnej, takže ta výživa těch rostlin není tak jednoduchá, ale jak vidíte, chtěl jsem mít vepředu aspoň 10 čísel a vzadu tak nějakých 12. Plán byl takový, že vpravo bude takovej kopeček, na který budou ty dva kameny, on ten kopeček si trošku sednul už, ale co se týče hardscapeu, tak já jsem byl naprosto spokojený a žádný problém s ním nemám. Tady už jsem akvárko založil a jak vidíte, stav je velice bídnej. Jel to na jedný lahvi z kvasnic, na těch kvasnicích jsem měl docela dlouho, ale hlavní problém byly rostlinky, měl jsem to prostě přeplácaný, jak se chce. Vůbec to nebylo promyšlený, ty rostlinky, ten hardscape, ten jo, ten jsem měl vymyšlený, ale ty rostlinky, to byla hrůza. Nicméně tady už je to nějaký ten den od založení, myslím, že už je tady i filtr, takže pokud se nepletu, tak jsem vkládal už i glyptopra. Tak, tady už máme nainstalovaný filtr, jak mě vzadu v akvárku a jdeme si rozbalit balíček, mám tam nějaký topítko 200W Sansana, nějaký Echinodorus Anubias. V té době jsem byl ještě s Invitalem naprosto spokojený, protože rostlinky, jak uvidíte, chodily v dobrém stavu. A pokud se nepletu, tak v tomhletom videu jsem si popisoval, jak vytvořit se od 20 do 500 s nočním vypínáním. Já to měl udělat na elektromagnet, tady ty kvasnice jakoby odfukoval, ne že je natlakoval ještě víc, ale odfukoval je přes noc pryč. A tohle to klapalo krásně, na těch kvasnicích to jelo výborně a jelo to tam prostě hodně dlouho, zhruba půl roku. Takže s tím jsem byl spokojený, jak víte, vložil jsem glyptopra nějaký živorodky, živorodek jsem se nakonec zbavil.
a použil jsem jiný rybky, protože ty moly, které tam byly, lapaly po dechu, když jsem tam dávkoval CO2. No a jak můžete vidět, tak od začátku jsem frčel na Brutusu, který byl na jednu stranu docela dobrý, ale chtěl jsem se šoutnout dál, takže jsem časem přešel na Profito a z Profita na Tropiku. Tady jsem prováděl výměnu filtračních médií za lepší, jak vidíte, akvárko už je v dobrém stavu, nicméně to světlo na Eleochrist nebylo dostačující a dneska už by tam asi možná i rostla, kdyby ji nevytáhovali skaláry. Ale jdem se přesunout na výměnu filtračních médií. Já tam teda od začátku měl pemzu, ale ten spodní koš byl jenom z vaty, protože nic jiného jsem neměl, takže mi dorazil z Číny Molitan přímo na tenhle ten filtr, nebo jsem možná v téhle době si ještě Molitan udělal svůj vlastní a nějak jsem to tam takhle prostě udělal, aby to všechno klapalo líp, protože ta vata to nebylo úplně ideální. No a tady přišel ten zlom, kde jsem přešel na CO2 z kyseliny citronový a jedlý sody, což byl na jednu stranu posun k lepšímu, na druhou stranu to bylo další utrpení. Takže jak časem uvidíte, tak jsem přešel potom normálně na klasický CO2 set, což bylo vysvobození od většinýho dělání nových směsí. No a jak vidíte, tady už jsem si připravoval na Monte Carlo, takže v popředí byla plážička z jemného hnědého píska, aby to ladilo s Unisoilem. Ta se dneska už trošku promíchala, ale pořád tam ten písek všechen, tenhle ten, který je na videu, je. A tady dle mi rostly rostlinky hodně dobře. Jediný, což je ta valisérka, ta tam nebyla moc hezká, ale tady jsem byl s ním stavem relativně spokojený. Akorát mi trošku vadilo to popředí, takže časem jsem tam vypěstoval Monte Carlo, který tam nakonec rostlo bez problémů. Tak, tady jsem počítal 112, nakolik to vyšlo. Jak vidíte, tady už je tam Monte Carlo a tohle je takový ten nejlepší stav 112, který byl pod založení. Nevím, jak tohle to se mohlo stát, ale rostlo to krásně. Jak vidíte, všechno mi tu rostlo krásně. Krom toho Monte Carlo, to potřebovalo trošku víc CO2 a bohužel to jsem si nemohl prostě na té jedlý sodě nebo na co jsem to tam měl dovolit. Takže to nefachalo úplně dobře, ale jinak rostlinky rostly krásně. Nicméně napočítal jsem nějakou částku 13 000, což není zas takový extrém, ale když si vemete, že to není akvárko ze setu, je to takový akvárko po domácku udělaný, tak to není vůbec špatná částka, nicméně dneska už jsem skoro na dvojnásobku a plánuji ještě víc techniky, víc předělání trošku, komody třeba, nebo upravení jako obecně. Tak a tady je další větší rapidní zlom ve 112 a to je rozbalení Tropiky, Tropika Specialized Nutrition, zelená Tropika, a to byl další zlom, který tady přišel, další větší úprava ve 112. Tohle to je nějaký video o stavu nádrže a jak vidíte, stav není vůbec špatný. Už se mi podařilo vypěstovat pomalu Monte Carlo, už se začalo prodůstat a jsou tady lobélie, kardinály, směny vpravo. Rostlinky vzadu rostou krásně, ale to se časem změnilo. Jakmile se začala projevovat Tropika, tak prostě echinody začaly stagnovat. Nevím proč, ale je tomu tak. A bum, tady vidíte stav. Prostě po Tropice, jak to dopadlo. Absolutně jsem neměl vychytanou dávku a nevypadalo to vůbec dobře. Monte Carlo sice jako snaží se růst, ale mělo málo CO2. Vidíte, co z toho unikalo do 112, to mi jde dneska pomalu do 20, ani ne do 18. Rostlinky nějak jako rostou a akvárko vypadalo docela pěkně, ale nebylo to úplně ono. No a tady přišel jeden z největších zlomů v celé mojí akvaristice. Přešel jsem na plynné dávkování CO2 z bomby. Mám tady dva sety Aquario Duo, 5-litrový. A nakonec to budu rozdvojovat na 4 akvárka, ten jeden set, akorát na malý. Mám tady i nějakou vazelínu, ale to nechme bejt, filtr jsem namazal. Nicméně, byl to velký zlom, pro mě to byla strašná úleva a ještě pořád je, nemusím dělat žádnou směs. A
pro kuchyně to taky úleva, protože tam byl vždycky skvělý nepořádek z toho cukru. Takže jo, to byl super zlom tohleto a mám z toho fakt velkou radost, že jsem prostě měl tenhle ten CO2 set a pořád ho mám. No a tady jsme na konci videa, respektive tohleto video je úplně za začátku, nicméně jsme tu na konci videa, byl to poslední nějaký větší zlom ve 112. A na ty další zlomy, které teďka plánuju, se podíváme někdy příště. Nicméně doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že se vám líbil krátký postup ve 112, já si myslím, že nejvíc ze začátku to bylo poznat, potom už ne, potom to akvárko vypadalo stejně a to si myslím, že bylo na čase i změnit, proto jsem se rozhodl, že 112 trošku poupravím, nebudu ji překopávat nějak extrémně, ale rozhodl jsem se, že poupravím trošku rostlinky. To vy uvidíte, doufám již brzy, mějte se hezky a zatím čau.